Hráčem zápasu dnes zvolen Jan Matoušek, který dal svůj první gól v téhle sezóně. Honzo, byl to takový šťastný gól z Tečí, byl to přesně ten gól, který možná potřebujete k nalezení nějaké střelecké pohody? Přesně tak bych to popsal, protože už nevím, kolik to bylo, snad možná 50 zápasů, co jsem nedal gól naposled v Jablonci a já jsem jen doufal, že nějaký takovejhle šťastný gól mi tam padne a jsem hrozně rád, že padnul. Bude vás to stát i něco do klubové kasy? To je otázka na pokladníka, ale myslím si, že možná ne, protože já už jsem za Liberec gól dal jednou a to bylo v Evropě, ale v lize první, tak možná se tam něco najde. Já jsem viděla, že před tím střídáním už jste se potýkal s nějakými křečemi, tak jak fyzicky náročné dnes tady to utkání bylo? My už jsme si to říkali před zápasem, že Teplice hrajou výborně, vlastně i když jsme na ně koukali na videu, tak každý tým dostali hrozně pod tlak, drželi balón a troufnu si říct, že i v těch zápasech předtím byli lepší, ale bohužel mají tu smůlu, co my jsme měli ze začátku sezóny a jde všechno proti ním a je to vidět i jak já jsem dal gól, že vlastně my na začátku sezóny měli stejnou smůlu, teď nám to tam padá, ale bohužel Teplicím ještě si musí počkat asi chvíli. Trenér Kozel mi před zápasem říkal, že ani moc to nemá rád tady ten stadion, že je tady specifický, nebo to hřiště, že je to široké. Vnímáte to stejně? Hraje se vám tady třeba hůř? Já jsem tu ku podivu snad ještě neprohrál, takže z hlediska týmového bych řekl, že se mi tu hraje i dobře, ale jak říkal trenér, tak to hřiště vypadá hrozně velký a jako je to jak když hrajeme na letišti. Fakt, ale ty rozměry jsou stejný a každý zápas je stejný, ale bohužel to tu tak vypadá. No. Ale na letišti se vám daří. Mně jo, osobně. Tak gratuluju a díky za rozhovor.